Midofilm nabízí americký kickboxer Zápas smrti. Dva muži. Jednoho dne budu velký boháč. To říkáš už od New Orleansu. Spojení přátelstvím. Co říkáš, jdem na to? Tak si myslím. Dva soupeřící gengy. Válčí a dva partneři. Myslím, že Jimmy z toho bude mít radost. Se před ničím nezastaví. Pro boha! Aby dosáhli, co chtějí. Vyhraj zápas, vyhraj prachy. Měl si ho zabít. A to jsi neudělal. Jestli se tvůj kámoš zaplet s těma lidma, tak může být v pěkný brindě. Teď nemá na výběr. Je mrtvý. Možná. Ale aby zjistil pravdu, potřebuje pomoc. Je od někoho jiného. Pomůžu ti najít kamaráda, když mi pomůžeš z toho udělat příběh. Měl by vstoupit i do jiného ringu. Landis tě využije. Dá ti na jeden z těch zápasů smrti. Dva zápasníci jsou v ringu a bojují, dokud jeden není mrtvej. Krysa v pasti. Ještě mi jedna zbývá. V této hře je povoleno všechno. Nic není zakázáno. Je to ten prst na spoušti, který musí být oddaný. Kdo tě poslal? A vyhraj. Nejsi od Interpolu ani od policie. Prohraj. Tak ty ses mě snažil dostat jenom kvůli kamarádovi. Nebo zemři. Není cesty zpátky. Zápas smrti. Hrají mistři bojových umění. Ian Jacklin, Martin Cole, Matthias House, Richard Lynch, Steve Ling a René Aman. Americký kickboxer. Zápas smrti. Boj za přátelství. Zápas smrti.